Ještě před 2-3 lety si člověk, co by příležitostný posluchač úplně s přehledem spletl značku AKG s EKGčkem. Dneska už je to značka, kterou zná téměř každý a která neodmyslitelně patří k Samsungu. A to tedy především konkrétně ty jejich pecky do uší a bezdrátový Galaxy Buds. Dneska se ale na pecky nepodíváme, podíváme se na zbrusu nové bezdrátové headsety, které slibují pouze to nejlepší. Nastražte uši, mám tady pro vás model Y500 a pak audiofilský N700NC. A začnu slabším, levnějším modelem z té dvojice, je to model Y500 a dalo by se říct, že je to vlastně taková střední třída v té nabídce momentální od AKG. Tyhle ty sluchátka hodně klamou tělem, protože nízká váha v kombinaci s poměrně nenápadným, nezajímavým designem tak trošku budí dojem, že se při prvním ohnutí rozbíjí a to tady kontrastuje s kovovou konstrukcí v pružném plastu a hlavně taky skvělým audiem, který bych teda od takových sluchátek vůbec nečekal. A zároveň i pětistovky dělají vlastně z největšího problému všech bezdrátových sluchátek svoji hlavní přednost. Na mysli mám samozřejmě výdrž baterie, která je tady fenomenální. Tyhle AKGčka vydrží na jedno nabití až 33 hodin, což je na takhle drobnej a lehoučkej headset opravdu nadprůměr, dalo by se říct, že snad nadprůměr. A není to jenom papírový údaj, můžu to potvrdit sám z praxe, protože za ty 3 týdny, co jsem sluchátka testoval, se mi dobíjel všeho všude jednou a poslouchal jsem třeba 2 hodiny denně. Samotný dobíjení je krásně rychlý a za 5 minut máme šťávu snad na další hodinku poslechu, což je paráda. A celkový dojem z opravdu fantastický výdrže na baterii, tak tady kazí jedině ten napájecí slot. Je to bohužel pouze micro USBčko, což je u sluchátek za 4000 korun a na rok 2019 trošku archaický. Působí to trošku zastarale. Co se dá dělat? Důležité je, že ty sluchátka opravdu dlouho vydržej. Pokud byste ale přeci jen úplně vybili na nulu a už je nemohli ani nikde nabít, tak vždycky se dá poslouchat ještě přes kabel, ten samozřejmě nechybí v balení. Mezi další klady sluchátek rozhodně taky patří samotná kvalita zvuku. To je po té výdrži na baterii asi druhej nejsilnější atribut, což u sluchátek slyšíme hodně rádi. Ta kvalita zvuku mě tady překvapila dvojnásob. Za prvý, protože u takhle nenápadného headsetu jsem si nepředstavoval, že by nabídl buchví jaký akustický zážitek. A za druhý, mušle, který dolíhají vlastně pouze na uši, ne okolo nich, tak o těch se nedá čekat nějaká dobrá izolace. Trošku to mám spojený s takovýma těma headsetama pro telemarketing. Rozhodně si to nikdy nespojím se sluchátkama na poslech hudby. Přesto mě ale tenhle ten model vyvedl z omylu a já jsem za to rád. Navzdory všem předpokladům hrajou ty sluchátka skvěle. Máme tady pěkně hutný basy, hodně dobrou až ohlušující maximální hlasitost, která ale zároveň neskresluje audio a ta izolace okolních ruchů je tady taky skvěle vyřešená. Má to na starost z určitý části i software, ale na kvalitě toho audia se to vůbec nějak nepodepisuje a když třeba jedu v metru, kde už je větší rámus, tak stejně to neslyším. Byl jsem strašně překvapený, že to jej poměrně hezky doléhá. Na té hlavě to nedrží tak dobře jako ty sluchátka, na který se podíváme za chvilku. Přece jenom ten design na uši není na nějaký pořádný metalový házení hlavou, ale nechápejte mě vůbec špatně, protože za normální chůze i za běhu ty sluchátka držej. Na obou těchto mušlích, nebo teda spíš mušličkách, najdeme nějaké ovládací prvky. Na té levé mušli máme regulátor hlasitosti / přepínání hudby. Pak je tady play pause button, klasika a otvor pro jacka. A na té druhé máme power button a párovací tlačítko a napájecí slot. Je to celkem klasická sestava tlačítek, která tady nesmí chybět. Co se týče toho ovládání, tak je jednoduchý. Jenom při tom ovládání naslepo si budete muset zvykat na jednotlivý pozice těch tlačítek. A jakmile si na to zvyknete, tak už pak všechno nahmatáte bez problému i poslepu. Se stabilitou toho bezdrátového připojení jsem neměl žádný větší problémy.
Samozřejmě, jakmile jsem třeba přecházel po křižovatce, co je u tančícího domu, nebo když jsem třeba projížděl přes Vodičkovu, vlastně kolem Václaváku, tak tam už to sem tam pohaprovalo, sem tam to popadalo, ale žádný dlouhodobější výpadky tady nebyly. Vždycky to byl jenom takový ten zlomek vteřiny. A kdybych to měl zprůměrovat na jeden den, tak mi vypadly třeba 3x až 10x podle toho, kde jsem se pohyboval. Celkový dojem z těchto sluchátek mi tady opravdu kazí teda jenom ten vzhled, který mě upřímně vůbec neoslovil. Nelíbí se mi, na první pohled mě teda tyhle sluchátka rozhodně nepřesvědčily, na první poslech už ale ano, protože hrajou skvěle, až překvapivě dobře. Zvuk má AKG zvládnutý na jedničku, podle toho, co jsem tady slyšel, a řekl bych, že si obhájí tu poměrně vysokou cenu 4000 korun. No nic, jdeme o level nebo dokonce snad o dva levely výše, protože mám tady teďka tato sluchátka pro audiofily, alespoň tak se sami prezentují. Je to model N700NC a momentálně představuje absolutní vrchol bezdrátových sluchátek přes hlavu, které má výrobce ve své nabídce. Kromě skvělého zvuku, které je už v této cenové relaci, dalo by se říct povinností, se tyhle sluchátka pochlubí taky výborným noise cancellingem, ten tady funguje skvěle. Přímo vás dokáže odstřihnout od okolního světa, abyste se zaměřili opravdu na tu hudbu. Já bych řekl pravdu, tak jsem snad ještě u hudebních sluchátek nezažil takovouhle absolutní izolaci. Jakmile si ty sluchátka dáte na hlavu, tak je to jako kdyby za váma někdo zavřel nějaký 100-tunový poklop a vy jste zůstali jenom ve váku. Opravdu absolutní ticho a tady už neslyšíte ruch nejen z metra, ale když jdete třeba i kolem zbíječky. Samozřejmě tady tenhle ten adaptivní noise cancelling se dá vypnout, určitě by vám to i hodně lidí poradilo, protože je to bezpečnější, když jdete třeba po nějaký rušný ulici, ale já jsem se na tom stal strašně závislej, furt jsem to používal, protože se mi líbilo, že jsem byl vždycky s těma sluchátkama v takovém svém světě. Dále se samozřejmě sluchátka chlubí i čistým hlasem při telefonování přes vestavený mikrofon. Je to super tady mít, ale upřímně jsem to za stolik nepoužíval, každopádně kdo takhle rád telefonuje přes sluchátka, tak to rozhodně potěší. Co se týče samotné kvality zvuku, tak opět jsou tady hodně hutný, v tomhle případě ale až hluboký basy. Ty hodně řádně okořeněj jakýkoliv elektro, anebo třeba jestli posloucháte teďka ten moderní rap, kde vlastně ty trapový beaty jsou hodně silný na basy, tak tyhle sluchátka právě řádně okořeněj tady tyhle ty instrumentálky, tyhle ty beaty. Jakmile ale posloucháte třeba rock nebo něco ryze vokálního, tak ten výsledný zvuk je kvůli těm hutným basům o něco hlubší, než jste zvyklí, což může působit tak trošku divně. Já se přiznám, že mě to na počátku tak trošku překvapilo, že ta hudba zněla o něco hloubš, právě když jsem zvyklý na to, že zní jinak. Pak jsem ale naštěstí zjistil, že k těmhletěm sluchátkům existuje i apka s equalizérem, kde si už můžete všechno nastavit. A takže v tom základu je to hlubší, ale pak jsem se s tím pohrál a hned to bylo takový, jaký to znám. Takže vlastně ve finále se mi líbí, že mám tady možnost volby neomezovat se jenom na to, co ty sluchátka mají, ale že si můžu právě pohrát i s tím equalizérem. Maximální hlasitost je i tady ohlušující a ani při poslechu na plný pecky nedochází ke zkreslování. Hodně se mi taky líbí, že v kvalitě audia mezi bezdrátovým a kabelovým režimem nejsou zas tak markantní rozdíly. Jasný, při poslechu přes kabel je ten zvuk o něco málo detailnější a čistší, ale opravdu to není tak propastný rozdíl, jako tomu dneska bývá u mnoha značek a u mnoha sluchátek. Takže v tomhle případě mě to nenutilo poslouchat přes ten kabel, abych měl lepší zvuk, protože i ten bezdrátový byl super. Co se týče té stability, tak tady je to dost podobný jako s těma i500-kama. Někdy to vypadlo možná i tam, kde i500-ky vydržely, ale v průměru ty výpadky byly dost podobný. Jinak samozřejmě i tady najdeme pár ovládacích prvků na obou mušlích a opět se budu opakovat. Na začátku to vezme víc pokusů trefit se na ten který knoflík, ale po chvilce cviku si zvyknete. Co se týče baterie, tak napájíme opět přes micro USB, které je tady. A za 9000 mít micro USBčko, to už mi teda přijde jako velká ostuda, to mi přijde jako velká hamba. Nebudu to rozmazávat, samozřejmě výdrž baterie 20 hodin, paráda, a to nabíjení jde krásně rychle, proti tomu nemám jedinou výtku, za 10 minut máme dobitou další hodinku šťávy, takže za tohle pochvala, ale to micro USBčko, to mě teda tady hrozně zamrzelo. Bohužel ale podobně jako u toho předchozího modelu, tak i tady mě zase nebavil design a ta celková konstrukce.
ten vnější celoplastový plášť doplněný o kovový rám nepůsobí na oko podle mě nejlíp, to je jenom můj názor. A především u sluchátek za 9000 Kč bych si představil něco prémiovějšího. Ten plast je sice pružnej, proti tomu žádná, neměl jsem ani problémy s žádným vrzáním nebo tak něco, ale ty sluchátka na mě nepůsobí jako sluchátka za 9000 Kč. Řekněte sami, výplně krásně přiléhají, tady máme pěnový v kožence a v hlavovém rámu máme pěnový a myslím si, že to je semiš. Hezky to přiléhá, hezky to izoluje, ale po 4 hodinách nějakého editu, kdy jsem tady tyhle ty sluchátka používal, tak musím říct, že mě to začalo tady nahoře tlačit. Rozhodně mi ale seděly na hlavě o dost líp než ty 500, a to hlavně díky tomu, že je to tady design kolem těch uší. Ne na uši, ale kolem nich, takže to krásně na té hlavě drží. Co se teda obou modelů týče, Y500 a N700NC, tak v obou případech je skvěle zvládnutý zvuk, skvěle zvládnutá výdrž na baterii. Upřímně bych ale pro příště uvítal o něco lepší zpracování a hlavně i ten design. Já si myslím, že tyhle ty sluchátka by si ho rozhodně zasloužily, protože hrajou perfektně. Ode mě je to už teda všechno, napište do komentářů, jestli se vám tyhle ty AKGčka líbí. Popřípadě, jestli by se neměl zrecenzovat nějaký další modely od týhletý značky. A já ještě nakonec můžu snad jenom dodat, abyste mi olajkovali to video, jestli se vám líbilo, odebírali náš kanál a já se na vás budu těšit zase příště. Tak čus! We'll be right back.